Ve jménu Otce i Syna, i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Otcova a společenství Ducha Svatého, ať je s vámi se všemi. Tak tady ministranti nezapomněli dneska. Ráno před ranní mši svatou u Františkánů, tak málem zapomněli kříž vzít do průvodu a vraceli se pro něj. Tady ne, já to nechci srovnávat, ale o tom bude dnešní evangelium. Ježíšovi moc leží na srdci, abychom na jeho kříž nezapomněli a nezjistovali jej jenom jako mesiáše bez kříže. Protože potom to by byl mesiáš, který slibuje všechno, ale v těch nejhlubších, nejbolestnějších chvílích, kdy jsme ohroženi na životě, na vztazích, kdy pláčeme, cítíme se opuštění, tak on tam potom nemá žádnou roli. Pokud on by nebyl mesiáš ukřižovan. Děkuji ti, Ježíši, že v dnešním evangeliu se nám budeš odkrývat právě takto absurdně, jako ten, který ze své plnosti mesiáše sestupuje do nejhlubší propasti naší opuštěnosti, bolesti a hříchu. A právě proto jsi mesiášem. Čtení z knihy proroka Izajáše. Pán Hospodin mi otevřel ucho a já se nezdráhal. Necouvl nazpět. Svá záda jsem vydal těm, kteří mě byli. Své líce těm, kteří rvali můj vůz. Svou tvář jsem neskryl před hanou a slinou. Pán Hospodin mi však pomáhá, proto nejsem potupen. Proto dávám své tváři stvrdnout v křemen a vím, že nebudu zahanben. Blízko je můj obhájce. Kdo se chce se mnou přijít, postavme se spolu. Kdo je mým protivníkem, ať přistoupí ke mně. Hle, Pán Hospodin mi pomáhá. Kdo mě odsoudí? Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z listu svatého apoštola Jakuba. Co to pomůže, moji bratři? Říká-li někdo, že má víru, ale nemá skutky? Může ho taková víra spasit? Když bratr nebo sestra nebudou mít, do čeho se obléci a budou mít nedostatek denní obživy a někdo z vás jim řekne, tak s Pánem Bohem, zahřejte se a najeste se, ale nedáte jim, co potřebují pro své tělo. Co je jim to platné? Stejně tak je tomu i s vírou. Když se neprojevuje skutky, je sama o sobě mrtvá. Ale někdo by mohl říci, ty máš víru a já mám skutky. Ukaž mi tu svou víru, která je beze skutku. Já ti však ze svých skutků mohu dokázat svou víru. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Marka. Ježíš vyšel se svými učedníky do vesnic u Cezareje Filipovi a cestou se ptal svých učedníků, za koho mě lidé pokládají. Řekli mu, za Jana Křtitele, jiní za Eliáše a jiní za jednoho z proroků. Zeptal se jich, a za koho mě pokládáte vy? Petr mu odpověděl, ty jsi Mesiáš. Tu je přísně napomenul,
aby to o něm nikomu neříkali. Potom je začal poučovat, že syn člověka bude muset mnoho trpět, že bude zavržen od starších, velekněží a učitelů zákona, že bude zabit, ale po třech dnech, že vstane z mrtvých. A mluvil to slovo otevřeně. Petr si ho vzal stranou a začal mu to rozmlouvat. On se však obrátil, pohleděl na učedníky a pokáral Petra: jdi mi z očí, satane, neboť nemáš na mysli věci božské, ale lidské. Ježíš si zavolal lidi i své učedníky a řekl jim: kdo chce jít za mnou, ať zapře sám sebe, vezme svůj kříž a následuje mě. Neboť kdo by chtěl svůj život zachránit, ztratí ho. Kdo však svůj život pro mě a pro evangelium ztratí, zachrání ho. Slyšeli jsme slovo Boží. Všimli jste si toho? Všimli jste si té zvláštnosti, že v podstatě na vrcholu Markova evangelia, v půlce Markova evangelia, jsme na konci 8. kapitoly, evangelium svatého Marka má 16 kapitol, že se k tomu vrátíme, proč to je vrchol, tak Ježíš říká: nemluvte o mně, nevydávejte o mně svědectví, že jsem Mesiáš. Není to divné? Není to divné po tom, co celých těch 8 předchozích kapitol svědčilo o tom, že Ježíš volá k následování v první kapitole, že pozbuzuje, aby učedníci zůstávali s ním, aby je posílal kázat. V 6. kapitole je vysílá jako své spolupracovníky, jako ty, kdo mají zvěstovat Boží království, které se přiblížilo. A teď najednou, když jej Petr vyzná jako Mesiáše, říká: nikomu o tom neříkejte. Co asi zatím může být? Co může být zatím, že na vrcholu tohoto evangelia, a vrcholem to je opravdu také proto, že celých těch 8 kapitol svědčí o Kristu, který uzdravuje, který odpouští, který se setkává s hříšníky, dává jim naději, který se nebojí obejmout malomocného, který vyučuje v podobenstvích o Božím království, který, když se to shrne, je Mesiášem, pomazaným, tím, ve kterém se naplňují veškeré naděje Izraele. Mesiáš, Mašiach hebrejsky, pomazaný, řecky Christos, pro nás Kristus, je tím, kdo je teď Petrem, tím vůdčí osobností učedníků, vyznán ve velmi osobním, nádherném, silném vyznání víry. A Ježíš mu říká: nemluvte o tom. Možná proto, co zazní po tomto vyznání. Protože od této chvíle, od tohoto ty jsi Mesiáš, v matoušovské verzi, ty jsi Mesiáš, syn Boha živého, to evangelium se láme ze svého vrcholu a ve zbývajících 8 kapitolách až do 16. kapitoly, kde už je náznak vzkříšení nebo zvěst o vzkříšení, tak v těch zbývajících kapitolách to je veliký sešup z tohoto vrcholu Mesiáše, který naplňuje veškerá naše očekávání a my se do něj můžeme promítat, že nám splní sešle modré z nebe, že nám splní každé přání, že nám budou skrze něj lítat holuby do úst, že vyžene ty Římany, které obsadili naši zemi, pryč, aby jsme přestali být okupováni, že splní veškerá naše pozemské očekávání. Tento Mesiáš najednou začne sestupovat z této hory vyznání: ty jsi Mesiáš, do obrovské propasti, která se už v tom dnešním evangeliu začne otvírat tím, že Ježíš říká:
potom je začal poučovat, že syn člověka bude muset mnoho trpět, bude zavržen od starších, velekněží, učitelů zákona, bude zabit. Teprve když skrze těch dalších 8 kapitol, pokud zůstáváme u Marka, učedníci pochopí, nebo ještě lépe skrze následování Ježíše krok za krokem pochopí, že tento mesiáš, do kterého si promítáme veškeré naše očekávání, že nám je splní, učedníci pochopí, že srdcem toho, že Kristus, že Ježíš je mesiáš, je právě tato propast Golgoty, tato prázdnota, že tento mesiáš zůstává věrný, i když my jsme nevěrní. Že tento mesiáš zůstává věrný, i když se nenaplňují hned všechna naše očekávání. Že tento mesiáš zůstává na naší vlastní cestě, ke které se připojil, když se stal člověkem věrný, i když pláčeme, i když se vztekáme, i když nevíme kudy kam, i když narážíme na slepé uličky a přestáváme mít jakoukoliv naději. Že tento mesiáš zůstává věrný právě ve světě, tak jak ho dneska prožíváme, plném nejistoty, bolesti, absurdních válek, absurdních povodní, absurdních rozpadů vztahů v našich nejbližších, v našem nejbližší okolí, možná i v nás samotných. Tento mesiáš je mesiášem, srdcem jeho mesiášství je tato prázdnota. Prázdnota, ve kterém tento mesiáš, do kterého jsme tolik naději vkládali, že nám splní první a poslední, volá nakonec na kříži: Bože můj, Bože můj, proč jsi mě opustil? Tento mesiáš zůstává věrný i v této naší otázce. Bože, proč? A právě proto se zdá, že Ježíš v této chvíli, kdy hrozí, že budou učeníci svědčit o jeho mesiářství jenom z té první poloviny, že budou o něm mluvit jenom o tom, kdo nám splní první a poslední, protože takto ho prožili, takto blízkého ho prožili, tak říká: prosím vás, zatím o mě jako o mesiáši nemluvte, dokud neprožijete skrze Golgotu, že jsem vám věrný i v této propasti temnoty. Že jsem mesiášem právě tím, že jsem touto vaší prázdnotou, vaší beznadějí, vaším pláčem, že nejenom stírám vaše slzy, ale pláču s vámi. Že nejenom vás utěšuju v beznaději, ale jsem s vámi plný beznaděje. Nejenom vás vedu, abyste povstali z hříchu, ale Otec mě učinil hříchem, jako to svědčí svatý Pavel. On mesiáše učinil hříchem, abychom my se mohli stát Boží spravedlností, abychom se v něm našli, a toto je naznačené taky v tom, že po třech dnech vstane z mrtvých. To učeníci skoro jakoby přeslechli, ale je to takový plamínek naděje, že právě uprostřed téhleté temnoty, do které se mesiáš noří, má smysl doufat proti vší naději. A je jasné, že v tom dnešním evangeliu toto učedníci ještě nechápou. Viz Petr. Petr, který ho vyzná jako mesiáše, Krista, a to je veliká věc, možná i my bychom si měli toto vzít za své z dnešní neděle a přestat chápat slovo Kristus jako příjmení Pána Ježíše. Jo, Petr Hruška, Ježíš Kristus. Dobereme to tak jako jedno s druhým. Ale to není Ježíš Kristus. To je Ježíš Jehošua, ten, který je spása, který se odkryl jako ten mesiáš, ten pomazaný, ten naplňující všechno naše očekávání. Proto jsem nějak si vznitřnil i při modlitbě a doporučuji to někdy zkusit třeba při osobní modlitbě, když ne při liturgii, oslovovat Ježíše jakožto mesiáše, jakožto Krista. Jo, třeba i při liturgii se modlíváme, Ježíš, pomlčka, ten Kristus. Ježíš, Kristus Mesiáš. Dosaďte si místo Krista slovo Mesiáš. Dosaďte si místo Krista slovo pomazaný. Dosaďte si místo Krista slovo ten, který naplňuje všechno naše očekávání.
A pak se vám prohloubí tahle zvěst, kterou Petr vyznává. Dozrává jako ten, který už se neptá, kdo jsi, pane. Už se neptá, jako ostatní učeníci, kdo je to, že utišuje bouři. Už jenom neteoretizuje o Ježíši, který s nima chodí a pořád to nemůžou pochopit. On už na sebe nechává dolehnout otázku samotného Ježíše. Za koho mě ty pokládáš? On vyzná, ty jsi Mesiáš. To je skvělá věc, to je dobrá věc. K tomu, když dospějeme, tak se naše křesťanství rozzáří osobním vztahem s Ježíšem Kristem, s Ježíšem Mesiášem. A potom nás čeká druhá půlka naší cesty, potom nás čeká začít chápat, že tento Mesiáš je Mesiáš ukřižovaný, Mesiáš trpící, Mesiáš naplňující v prvním čtení, jak jsme slyšeli, úděl služebníka, který je plný utrpení, plný bolesti, zbičovaný, odkopnutý. A tento Petr, právě protože toto ještě nechápe, a my často spolu s ním, si bere Ježíše stranou, toho Mesiáše, kterého teď vyznal, a říká, to se ti nemůže stát. On ho kárá. To slovo v řečtině prý vyjadřuje něco podobného, jako když Ježíš umlčuje démony. Petr se si dovolí umlčovat Ježíše, když začne zjistovat to slovo o svém utrpení. To klíčové pochopení jeho mesiářství. Petr se ho snaží umlčet, to se ti nemůže stát. A Ježíš říká, prosím tě, jdi za mne. Následujme. Uč se ode mne. Máš před sebou ještě dlouhou cestu. Nemluv o mně nadšenecky, jako o mesiáši. Jo, přijďte, Ježíš vás spasí, všechno bude dobré, všechno vám naplní, haleluja. To je skvělé, když to prožíváme, ale to není celé evangelium. Jdi za mne a sleduj, co se mnou bude dít. Připoj se ke mně a prožij na svém vlastním životě, že i ty jsi povolán nést kříž, nezapomenout ten kříž v průvodu. Mít ho sebou nejpozději od tohoto okamžiku, kdy se mě vyzná jako mesiáše, mít sebou tento kříž, který přede mnou mi připomíná, že Ježíš je mesiáš právě tím, že je věrný, když ty jsi nevěrný, protože nemůže zapřít sám sebe. A tak Ježíši děkuji, že můžu se učit na své cestě následování, že ve slepé ulici, kterou prožívám, v bolesti, která mě zahlcuje, v záplavách vod, které mnohé lidi dneska i fyzicky ohrožují, uprostřed dnešního světa rozděleného válkami a nenávistí a polarizací dnešní společnosti, můžu stále mít plamínek naděje. Že uprostřed tohoto všeho jsi věrný. Že uprostřed toho všeho zůstáváš mesiášem jako tím, kdo se pokládá do našeho utrpení a kdo mi zve k tomu, abych se zřekl svého ega, své potřeby mít všechno hned a teď. Abych se zřekl toho, že si sám pro sebe zařídím nějaký šťastný, duchovní, zbožný život bez druhých. Bez těch, kdo teď někde vedle mě pláčou. Děkuji ti, že skrze tuto cestu k Mesiáši, který se pokládá na kříž v bezbrannosti, v beznaději, ve výkřiku, proč si mě Otče opustil, mě dáváš šanci, abych i já byl znamením pro své blízké, znamením toho, že oni, i když jsou ve slepé ulici bezradnosti, i když jsou ve svém utrpení a pláči, i když neví, jak pomoci dnešnímu rozdělenému světu, mohou pokračovat ve společné cestě s tebou, s druhými. Mohou se nadechnout a hledat společně to, o čem mluví Jakub ve druhém čtení. Skutky, které rostou z této důvěry v tebe, který jsi s námi i v těchto bezradnostech. Skutky, které se otevřou druhým lidem, ztrácí tím svá vlastní
pohodlí a své vlastní očekávání, co všechno si pro nás, vychází jim vstříc, těší jejich slzy, naslouchají jim nářkům, snaží se pochopit jejich odlišné pohledy, zakládají různé spolky a neziskovky a dávají se dohromady, aby trošku utišili žízeň a bolest tohoto světa. A z téhle společné důvěry mohou spolu s ostatními prožívat na společné cestě, že Ježíš je Mesiáš. Už ne tolik slovy, ale znamením blízkosti v každé situaci. Děkuji ti, Ježíši. Děkuji ti, že jsi nám připomněl v dnešním evangeliu, že stačí být s tebou jako ti, kteří se zřekli sebe a přijali tebe jako štěstí svého života. A v tobě nalezli způsob, jak navzdory dnešní bolesti být znamením naděje. Trošičku dopředu, ve čtvrtek 10.10. v naší farnosti začne kurz Alfa. Je to úvod do víry pro ty, kdo se chtějí něco dozvědět o křesťanství. Začíná se malou večeří a po ní bude krátká přednáška a rozhovor ve skupinách. Kurz Alfa bude každý čtvrtek od 18 hodin zhruba do 20.15 a to až do 12.12. čili od 10.10. do 12.12. Je zde prosba, abyste osobně pozvali přátelé ze svého okolí, kteří ještě třeba do kostela nechodí, ale mají zájem se něco dozvědět a přijďte s nimi. Najednou se vás tady vyrojilo 23, jsem už počítal, ještě ty ohlášky byly tak dlouhé, protože postupně jste přibývali, kde jste se schovávali všichni. To je zázrak vždycky, najednou tady tolik dětí. Tak tady Honza pro vás má něco na cestu. To je i to evangelium dneska začínalo, že se to všechno stalo na cestě. A biskup Tomáš na včerejší diecezní pouti, kdo se tam byl, víte, že pozbuzoval, abychom se nebáli zůstat společně na cestě. I když nevíme, kam ta cesta přesně směřuje. A učedníci to taky nevěděli a taky to zvládli. Až na jednoho. Pán s vámi. Požehnej vás všemohoucí a věrný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně.